Zdravím Treden a vítám vás u dalšího dílu ze série Kingdom Hearts Final Mix. Proto mám na sobě tyhle veliký uši v porovnání s mou hlavou. Musím se najít nějaký lepší, doufám, že v Japonsku bude nějaký super cute krámek, jestli pořídím aspoň dvě čelenky. No to by bylo fajn. Každopádně dneska pokračujeme s Kingdom Hearts, který vyjdou asi ke konci. Jsem už poměrně unavená, ale to překonám, proto si dávám jednoduchou hru, jednoduchou v uvozovkách, prostě takovou odpočinkovou na rozdíl od Evil Within, kterou se dám asi zítra, dneska už ani nemám sílu. Každopádně, ještě se k něčemu přiznám. Já jsem zkoušela už posledně točit ten další pohár, který je tady na řadě. A to byl Herkulův pohár. A dostala jsem, neřeknu na zadek, to ani nebylo na zadek, to jsem prostě mi natrhli řitní otvor. Už ve čtvrtém kole, tak jsem řekla, že to jako ještě ne. Ale, ještě bych měla Enter Alone, zkusím ještě tady ten úplně nejjednodušší, ten, co už jste viděli vlastně v minulém díle v podstatě, sakra. Ale to je trofej, tak já to zkusím porazit sama, jenom abych dostala trofej. Každopádně, tohle to nebude hlavní věc, co bych chtěla v tomhle díle dnešní dělat. Já se v podstatě jenom teďka soustředím, aby se vlastně rozehrála zase. A další, co jsem si myslela naivně, že budu dělat, jo, je, že třeba bych mohla udělat díl, kdybych se věnovala Gummiship misím. Zase jsem byla velice naivní, protože jsem nedokázala postavit. Já jsem měla blueprint, normálně nějaký jsem si tam pořídila díky tomu, že jsem našla prostě nějaký blueprint a měla jsem na něj všechny součástky, tak jsem jako postavila, jenže ten blueprint neměl žádnou zbraň. Potřeba jsem tam jenom přidělat nějakou raketu nebo cokoliv prostě, teda raketu, raketomet nebo něco, granátomet, cokoliv, něco střelného. Nedokázala jsem to. Prostě, i když jsem si znova pročetla ten tutoriál, tak jsem to prostě nedokázala ovládat tak, abych to připevnila bez nějakých větších problémů, takže jsem se na to vypadla, protože to jsem na to nedělala. Pať. Takže cílem dnešního videa bude tak nějak se popasovat o samotě s filovým pohárem. Doufám, že vás to úplně nenudí vidět po třetí filův pohár. Já to možná prostřihnu až do fáze, kdy to, ale nevím. Nevím, to možná asi ne, protože to bych si nepamatovala, po chvíli to budu. Au, jeez! Oni opravdu pomáhají docela ti kluci jedni. Teďka, když je nemám, tak cítím, že by to trvá mnohem díl teda. Počkej, au. Tak. Já moc MPček, neměla bych si takhle pejtvat, co to předváděm. Co tam bylo za bosák? Jo, to bylo, počkej, to bylo jenom nějaké jako kompletní to tělo, že jo? No, uvidíme. Jsem víc použila tady to vozne. Bacha. Se tam docela dobře otáčí hodně jako. Jo, už to bylo rychlý. Takhle nějak se musím nahustit, nebo nadlevlit, abych dokázala Herkulův pohár dát, protože hele, opise, nebudeme se tady slidovat navzájem, ne? Prostě ústup a bude to. To já tam dostávám nějaký ty. Nějaký doplňováky zdraví. Teď jsem z toho všimla, že tam něco nespoň nějaká bublinka, nebo jsem to zdálo, možná jsem to zdálo. Vidíme. Důležitý je prostě označovat tady. Ouch. Ještě jeden. To bych teoreticky mohla zvládnout, ne? No, taky jsem si projížděla všechny možný trofeje. Posledně byla jsem taková jako namotivovaná po předchozím díle, co jsem točila. Že jako, přeci jenom bych mohla zkusit dát tu platinu z téhle hry. No, ne, žádný mi z toho nevypadávají ty srdíčka, teda. Ani HP boli, ani MP boli mi z toho nepadají. No, teďka zase mám pocit, že ne, protože když opravdu nedokážu ani sestavit tu loď a musím si udělat mnohem misí a jsem se totiž nejvíc bála tý jediný trofeje, co je za
za dohrání hry pod 20... Nebo pod 3 hodiny? Pod kolik to bylo? Sakra, pod nějaký určitý počet to. Teďka nechci kecat, takže netuším, radši budu říkat, že nevím, ale... Víte, já se musím soustředit, to je možná poslední den, ne? Počkejte. No, myslela jsem si prostě ten speedrun. A speedrun je to prostě, vidíte, jak všechno trvá, to v mém případě nepřipadá v úvahu. A... Už to bylo konec, už jsem vítěz, samostatný. Oh yeah! No ale pak jsem zjistila, že se to dá obejtím. Tak ještě nebylo poslední kolo. Oh yeah, takhle, tak to jsem vyplácala zbytečně MPčkem. Dobrý vidět, no. Je pěkně. A tam se dá obejít tím, že přesáhnete 100 hodin, což by se zase v mém případě mohlo stát celkem jednoduše při zbírání všech věcí jako na konci. A Combo Plus se naučila, jo. Já jsem to vlastně dohrála, teď to bylo ono. Oh, to je ono! Nechci začít znova. Supreme Soloist. Jsem dostala trofej, tak to je prima začátek. Každopádně se musím teďka stejně vracet, takže jdeme pryč. No. A to byla vlastně trofej, která jsem si říkala, jo, tak tohle by byla nejhorší trofej, to bych mohla dát. Ale potom jsem začala koukat víc a víc a tam musíte všechny zbraně, ultima weapon, porazit všechno možný i nemožný. Tak si zase úplně nejsem jistá, jestli bych to dala. O to víc mě překvapuje, že to není ani ultra rare, co se týče zřídkavosti této trofeje platinové. Každopádně dnešním úkolem, kromě teda vyhrání Filova poháru, což se mi už podařilo na solo, tak je pokračování příběhu, který bude se odvíjet v Traverse Town. Teda myslím, jo, protože my tam teďka jdeme se Sirem nainstalovat nějakou další součástku do mý současný Gamelody. Když já ji mám teďka divnou. Počkejte, kam půjdeme? Accessory shop, šup tam. Taky by se mohla podívat za Medvěd Campů, ale ten je takový samostatný celý, to se možná nechám zase na příště. Protože už jsou teďka skoro 2 hodiny zase. Naštěstí je pátek, zítra se vyspím, aspoň na 8 hodin to necháme. Taky musíme na trofej všechny... Aha, tak to není on. Tady ten, s ním si mluvit. Na trofej musíme všechny předměty v syntetizovacím shopu vyrobit, což je taky úplná grindovací šílenost. Přemýšlím, jestli... takže u těch mixnutých poznám, že už jsem je vlastně mixoval, nebo že jo, že už jsem je mixoval, protože některý tady ty... Ne, byl postek, že můžu mixovat. Ne, byl postek, já fakt nevím. Třeba tady to nemám úplně komplet, tady to taky nemám. Proto u toho nemám tady tu mix značku. A ani v dost věcí jakoby nemám. Bych potřeba poznat, jaký věci už jsem jako vysyntetizovala a jaký ještě ne. Ale já se teďka nebudem hrotit, to bude potřeba někdy ke konci, když budu mít spoustu věcí. Ok, jdeme pryč, necháme Mugli Muglava. Potřebuji mluvit se Sidem, který se nenachází v tomhle shopu. Kdo to je? I'm here to shop. Co tam máš, pane? Ok, nechci nic, ale takový věci, ty si nazbírám obyčejně venku. Jdeme hledat Sida, který bude... Jsem zapomněla, kde je Sid? Asi jsem to... Ale očekejte. Projdeme to tady, už jsme tady dlouho nebyli. A secret opening vlastně, no tak nic, tak jdeme dál. Kde je sit? Byl snad ze zhora. Tady je sidáček, pojď sem. Mám pro tebe další součástku, prosím namontovat. Chodí prostě jak mačo. A to nemůže být jen tak, já jsem se neuložila, co? To by...
Nebylo od věci, kdybych se uložila, ale... Sora, co se děje? No frowning, no sad faces. Aha, já mám to, že so jsem smutná, to bych neměla být. Aren't you worried? The king told us to go out and find the key bearer, and we found you. So as long as we stick together, it'll all work out okay. You just gotta believe in yourself, that's all. Just believe. I believe in you. Vzpomínka. Sora nechápala, jak může být furt tak veselý, když ještě stále nenašli svého krále, kterého šli samozřejmě hledat, krále Mickeyho. A on říkal Goofy, že král nám řekl, ať najdeme držitele klíče, nositele klíče. My jsme tě našli, dokud budeme spolu, všechno bude v pořádku, jenom si musíš věřit. Tak říkám, jenom si věřit. A Kairi, že mi věří. Kde to jsem? Co to za babičku? Aha. Hezky. Co jsem se třeba tam přeříkala? Už jsem skoro zapomněla, ale zkusím co nejvíc, to bude. Rozumíš tomu, Kairi? Kairi, oh yeah, nezmizela. Malinka, je, a Sora ji vlastně sleduje, pozoruje. Hezký. Nesmím na to zapomenout, to bylo pěkný příběh babičky, nevím, proč teda nebyl dabovaný, to by bylo hezký, kdyby to mluvila nějaká starší paní, prostě jako pohádku, jako příběh. Takže nějak zkráceně jenom, kdysi dávno bylo světlo, které si mohli užívat úplně všichni, koupali se v jeho paprscích, ale potom lidi začali si to světlo chtít nechat pro sebe a tam toho textu bylo hodně, že začínám zapomínat, každopádně čím víc prostě toužili mít to světlo pro sebe, tím víc rostla temnota v jejich srdcích a ta temnota postupně pohltila ten svět a svět zmizel. Ovšem světlo se zachovalo a to v srdcích dětí, kteří to nějak obnovili, abych se teďka nepletla, abych neříkala kraviny. Každopádně doteďka jsou světy jakoby rozdělený, že předtím byly spojený, teď jsou rozdělený právě kvůli té temnotě, která se rozprostírala a rostla. Ovšem i v té největší temnotě je stále prostě světlo, takže vždycky, když se prostě ztratíš, budeš odkopaný v temnotě, tak musíš se podívat do svého srdce a tam tě světlo navede. A to bylo asi... Jo! Ale pozor, to největší světlo, tak to byla hlavní myšlenka, to největší světlo stále se nachází uvnitř té nejhlubší temnoty. A jednoho dne se otevřou dveře k tomu světlu. A už něco se stane. Já jsem to fakt zapomněla. Ach jo, moje paměť je už hodně špatná, navíc jsou 2 hodiny ráno, takže já myslím, že se to ještě budeme nějak asi připomínat v průběhu děje. Takže pro nás je teďka důležitý, že to vypadalo, že Kairi nás volala, nebo se s náma snažila nějak navázat komunikaci. Takže Sid nám mezi tím nainstaloval Gamin Navigation Gummy, takže nějakou navigační další součástku gumovou. Ale to místo, že úplně je zaplněný Heartlessama. Už mě varoval. A mám se vzít nějakou další součástku, kterou nedokážu nainstalovat. Shoo.
Tak, to by bylo všechno, co bych asi měla udělat v Traverstown, ale to by bylo hodně, hodně malinko, ne? Já totiž ještě se podívám za Merlinem. Až tam dojdu, možná bych měla trošičku expit průběhu, protože... A tam, tu. Počkejte, já už mám takový ty věci jako... No, glidování a takovýhle podobný srandičky, že? To bych možná mohla vyskočit. Up. Hop, jej! Postcard! Postcard hodím do mailu a otevře se mi tam ta krabice, ne? To, co byla na tom hlavním náměstí, nebo v tom First District, nebo jaký to byl district? Nebo Shopping District? Got on the nose. Tak, kde máme Merlina? Ten byl někde úplně... Co je tady? Elevej. Takže tak si nepamatuju, co a jak kde bylo, ale tohle vypadá nadějně... Jo, tohle vypadá nadějně, kde tam stát ze dne. Ne, to je blbost, to není Merlin. Už vím, kde je Merlin, ten byl ve trojice. To je něco úplně jiného. No, porazit to tady můžem. Co šlo to? Tam pryč ještě, ajajaj. Tundaranink, jo. Takže bych si stěžovala, ale nečeká se to. A tady mám dalmatině vlastně, abych se taky mohla podívat, jestli dostane něco zajímavého. Už jsem přece jenom pár pozbídala. Tak. Ťoťo, ňoňo, kde máte maminku? To je takové, že jsem ji se sbírala. Správně. Ne, tak možná nejdu správně. Kde jsou? Living room ještě je dobrý, tak tady je spousta místností. V jedný snad najdu rodiče, kterým bych vrátila další děcka. Piano room. Mají docela dobře situovaný ten barák. A tady vracím další děti. No, vzhledem tomu, že jich bylo 100 a jeden, tak vlastně 99, že jo? Co dostanem? Dík. Tundaraji, dobře. Mitrošat. OK, děkuju. Strašně se mi to líbilo. Second District, tak to není úplně tam kam chci. No to je jedno, budu tam stejně muset jít. Protože potřebuju do třetího. Kudy to vezmu, ale... Žeš to, já jsem se tady, jo? Ne, to sem jinde. Opice. Počkejte, jak se dostanu do třetího distriktu? Jo, to musím tam přes ten TN, ne. Počkej, co to je za opici? Proč je tady sama? Musím zabít, když je tady sama. Kde je? No mi uteklo a tam vidím další to. Mimochodem. Nevidím to opici. Ale co vidím? Dokážu tam vyskočit? Dokážu vyskočit sem. A tam nahoře asi ne, co? Tak připádně netuším, ale už je to opět pryč. Ale tamhle. OK, to bylo všechno. Ještě nějaká hra. Dostávám za ně aspoň super XP nebo něco? Tak point 2. Z toho nic není? Co to je za jedinou opici? Tady furt obnovuje. Teď jsou dvě. Jsou úplně... to jsou asi úplně nějaký obyčejný, nebo co? Nevidím na nich nic zajímavého teda. Tady se tam pouštně. Možná tady budou do nekonečna. Jsem si myslela, že jsou fakt zvláštní, když tady bude po jednom, ale... Když se množí. Házej po mně banány. Ne, počkej, tohle je nebezpečný.
Tohle je nebezpečný. Asi bychom měli utíct, co to jako je. Co to je? Socko? Co to je tohle z toho? Wow, ty papice jedna pitoma. Wow, oni mě tady snad porazí, no to snad ne. Vůbec nevím, co se děje, ale doufám, že se... Musíme okamžitě odsud. Tohle to je zoufalý pokus o útěk. Jinak mě ty opice dostanou. To bylo trapný, musela jsem utéct před opicema. Protože to prostě nebylo konce, oni se rodili furt další, až mě po mě střílili. A to bych mě... To by mě brzo dostali jako. Už jsem měla na mále. Se pomstí na tady těch obyčejných. Ale jako, není to nic příjemného teda. Taková přesila opic. Tady vlastně bych mohla otevřít snad možná nějakou truhu, ne? Nahoře nemá nikde. Problém nastává ve chvíli, že tady se asi podle mě objevují hodně ty... To něco? Něco tady vidím, co to je tohle? A nic, jenom průhledný Sora, okej. Okay. Nepadej! Ještě jsme spolu neskončili. To nevím, co má být. Jestli tady mělo být něco schovaného, nebo jestli se měla něco zmáčknu. To bych čekala, že na to se mám jako stoupnu a to něco se stane. A ono, na to stojím a nic se neděje, no. Tak nic, tak ještě tady něco. No tak se nic neděje. Tak asi nic, no, tak asi jdeme. Jsem se v Second District, že já jsem šla na tu špatnou stranu. Že to je Second District. Řekněte mi to klidně naplnou. Gizmo Shop? Já už nevím, jak se dostanu do trojky. Evidentně. Tady bloudím v Traverse Townu. A chtěla za Merlinem a já se tam nikdy nedostanu. Co tady to? Pull. Pull. Ani, já jsem se zmáčkla znova, okej. Okay. Co tady je? A tady mi něco popadlo. Tady to jsme dělali. A nebyla tady někde nějaká tam? Nějaká ta trulička, když už jsme tady nahoře? Blbý, že tam fakt... Jo, a tady. No! Ne, bez komentáře. Možná ještě tady sejmu a přeletím to, tak by se tam mohla dostat. A nemusím to dělat ze zhora. Nemá tady něco opice, tak bych to mohla zkusit. Ty jo, další. Další s... Ne, to není to, co potřebuji. To je hodně dobře zmatený, co? Jsem úplně vedle. Tak, doze hezky. A doplňte si, prosím vás, manu a peníze, hlavně tady ty veliký. My to... vyskoč, tak. Ne. Já jsem jenom chtěla zkusit 20 vyskočit a dostat to. Třeba to půjde. Jo! Fajn, aspoň že tak. Aspoň že tak, dostali jsme další teda trubličku. A teď už prosím do té... Jo, já musím možná tudy, ne? Ne, počkej, tady to vypadá toho Ponga a Perditu. To jsou dalmatýni. Boha jeho, kudy já musím jít?
Ono asi bude nejjednodušší se vrátit do toho prvního distriktu a ty jsi to těma tou zkratkou vpravo, jo, ale... District 3, tady to je, bože můj. Já už tam rovnou zalezu, protože tohle to bylo... ostudný. Ostudný. Doslova ostudný. Sledujeme se ještě poposovat s některýma. Moji jsou zase taky jako slaví, by se dalo říct teda však. Heartless Hunter, já jsem dostala trofej další! To bylo za zabití určitě spousty Heartlessů. Což už jsem určitě provedla, zabila spousty Heartlessů. To odpovědělo mému titulu Heartless Hunter. Takže za tím Merlinem jsme šli, že? To jsme nabíjali asi. Tam jako jsme otvírali už, ne? Takže... Merlin, jo? Ještě jednou. Merlin, ten je tamhle, v tomhle červeném zákoutí. Schválně si dostaneme nějakou... Co vlastně by mě mohlo naučit? Tam je ta pupididu, že? Pupididu. To vlastně může přeletět snad. Zdaň. Neodlítej mi, tak, paráda. Haláme se na to, tohle bych už mohla zvládnout, ne? Ne. Žlutý evidentně ještě nezvládám. Ale tohle bych mohla zvládnout, tak. Jenom to budu muset celý znova hele, jednička, dvojka, trojka. To jsem nechtěla, já jsem chtěla skočit, no, jak se mi to nepovedlo úplně. Tak teda sebou hodíme se zpátky na kraj. No, musím to udělat znova celý. Ježiš, dneska to bude hodně chabej díl, kde se vůbec nic neodehraje. Ano, ale i takový jsou potřeba, protože tady ty výplňovky, ty dělají vlastně veškerý RPGčka i akční RPGčka. Člověk se tomu prostě nevyhne. Mě neutíkají. Tady to tak, už jsem to radši přeletěla. Počkej, kde? Jako ty dveře jsou k Merlinově, tady jsem... Tady něco špatně. Jo, dobrý, tady jsou. Už jsem myslela, že to nemůžu najít, že se mi to nějak zavřelo příběhem a nevím proč. Takže, jsem tady. Čau Merline. Mě ale něco se nenabídne, že jo? To vlastně přijde ta pupidička. Practice to the cavern. Ne, to jsem nechtěla! Já už vím, co to je! Já jsem tam nechtěla! Já už vím, co to je! Jdeme zpátky, prosím, pěkně. Já tady nahoru musím vyskočit, už to chápu. Aha, takže to se dá projít tam z té aleje. Jasně, chápu, dobře, příště. Jako trénovat nech, tady je ta pupily. Máme nějaké horko, nějaký návaly. Tak, dostanu... Bambiho. Ještě něco? Aha, taky svět zmizel. Vlastně svět popelky jsem nikdy neviděla, že? Já to tady sice uložím, ale dám to někam. Gelatina, to by mohlo být. Tak, to je daleko už. A teda, jako bylo to chabý pro dnešek, já bych to vzala ještě s knížičkou jednou aspoň. Kterou teďka nenajdu, to byla ona, ne? Tady to je ona. Tak. Tak ještě tam vrátíme nějaký stránky a hodíme jednu minihru v tom případě. Ještě jsem mohla jít do jungle světa a tam je další minihra. Je trofej za to, že si zahru všechny minihry. Aha, jasně, podíváme se. Tak si dáme ještě jednu takovouhle malinkou
upoutávečku na příští díl, kdy se dáme více do půle. Jestli to teda půjde. Počkej, ale tady jsme byli, ne? Půjdu, počkej, zazvoň. Jdeme dovnitř, nikdo mi neotevřel. Mlazu do skříně, to je prima. Elixír jsem tam objevila, ten med mu tam nechal. Tady je půd, takže já mu to tady vybírám ještě, když je doma ke všemu, jo? Otevřu okno, protože tady zapáchá to celý. Aha. Takže tady se nic není, on prostě je unavený a chce spinkat a se tady můžeme prohlídnout. Je to je cute! Já úplně zbožňuji medvídka Pů. To je jedna, Hobby má strašně rozkošné postavičky. Tak tady si toho zase nic moc neodehrálo, to je zklamání. Podívám se ještě aspoň do jednoho světa. Aspoň ještě do jednoho světa tady. Někdo. Jo, tady bude bědet králík, ne? Mohl by. Tak. Čekaj, to je co? Já to mám vytahovat, jo? Ne, to asi nemusím, ono tam asi vyroste další, ne? Možná už tam vyrostla, aniž bych si toho všiml. A to má dopis. No? Já to poslal Pů králíkovi, že doufá, že spolu budou hrát. Rabbit's house. House. Aha, takže zpátky máme barák králíka, ale králík tam není. Takže Pů tam furt volá, ale nikdo se asi neozývá. Tak Pů, si mi řekneš tomu ty. Kdo není doma? Okej. Okay. Ještě musím najít králíka, kde ho najdu? To vypadá, kdybych ho lezela z mapy. To je zvláštní. Zkusím ještě dovnitř. Jejejej. Teď tam vlastně se za to, za šprajcnu. A už je tady, on se totiž schovával, králík. A tvrdí, že tam nikdo není. Ne, tak se nezašprajcnu. On se zašprajcne vlastně, až se nají. Jejíš, jsem si pohnula kameru. Oh, jaké je to příjemné překvapení. Já tě vidím, a tebe také, prasátko. A kdo seš ty? Nový přítel, tak. I'm sorry, but... Jo, že prý ne... Kraj tvrdí, že nemá žádný med. Já se sadím, že Pů za něco najde. Stále tam ještě nemám všechny součásti, všechny stránky. Aha. To je lehko med, ten králík nechce dát svůj med. A tak on asi ho medvídek hodně vyžírá, no, tak se mu nedivím. Oh! Ježiš, tam je schovaný, já jsem to objevila, já jsem blbá. To je prostě cute, musím pořídit něco. Tak mít být kapů zase. Tak, už jsme to snědli, celý med je pryč. Králík z toho evidentně nešťastný. To je zvláštní, že nejsou nadabovaný vůbec. Dobrý, už jsme slyšeli králíčku. Půl to by stačilo, ne? Tak už asi i odejdeme odsud, protože... Nevím, vypadá... Promiň, ptala jsem na tebe, já vím. Je to moje chyba, teda králičku, prasátko. Tak nic, tak já jdu ven, jestli se něco stane, protože mi přijde, že čekají na mě, než spustím nějakou sekvenci. Tak ne. Už to je.
Procátko za mnou utíká. Musím pomoct Pooovi. Já musím asi svrknout tata. Tak já vylezu ven, čkej. Vytáhám tě zvenku a vy budete tlačit zevnitř, znáte to, je to jak v té pohádce. Pokud neví, jak nezhubne, tak bude mít ucpaný dom navždy. Nevytáhneme, co se mohou udělat. Aha, potřebujeme udělat carrot, mrkový džus. No ten bude mít radost, že bude. No to je další, než jsem čekala, sakra, doufám, že to zvládne Averka teda. A jde tygřík! No ten mě tady všechno zlikviduje. To ani jsou nešťastný. Hey there, name's Tigger. T-I-double-g-r, that spells Tigger. Well now, T-I-double-g-r. Before. Hello, Tigger. Jak ty mají, já tam čučí. Hey, Pooh. Say, you're looking mighty uncomfy today. Let's get some new exercise. Why, bouncing around is a lot more fun. Well, why do you bounce around so much, Tigger? Why? 'Cause bouncing's what Tiggers do best. No, proč? Speaking of which, my bouncing spot has gone and disappeared. So for now, this will be my new. Já jsem se do toho pouštěla, sakra. Zmizelo mu jeho místo na skákání, tak teďka bude skákat tady zajíčkově po zahradě. Musím zachránit. Ještě sova se to objevila. Šmarja boha. Aha, musím chránit mrkve. Jestli na ně skočí dvakrát, tak jsou zahrabaný po nich. Bacha na to, to je. Takže jsou největší škůdci. Nastane vody, tak jo. Šup! Když mi to vysvětlí. Rush command, jo. OK, uvidíme, zkusíme to. Jdeme zachraňovat mrkve. Tygr po ní skáče a já musím minutu držet co nejvíc těch. Vůbec nevím, jak to dělám. Ty socko, jak já to mám poznat? No do prčic. No tak tohle z toho asi nepůjde. Tohle nepůjde, vůbec nevím, co mám dělat. Já rašuju jak blázen a je mi to na prd. No to... Teď já neodhadnu, kam ten tygr skáče. Jednou se mi to povedlo, tyjo. Je pryč, ty, kde ty jsi mi zase zašláp, mrkev? Ta draž se nedá použít prostě vždycky. Pět mrkví jsem pět jich zachránila se. Ne, 11. 55. Vůbec nevím, jak jsem to udělala, ale mohlo by to stačit. Ne, prosím. Já už nechci chytat tygra. To byla strašně divná minihra. To byla hrozná minihra. Už nikdy víc, prosím.
Díky. Tak já jdu dovnitř, to vrátíme. Králíček mezi tím udělá mrkvičkový džusík, dá ho půvy, ten zhubne zázračně a dostane se z ty škvíry. Takže já jdu tlačit, nebo jdu tlačit ven? Nevím. Ouch. Just a little push. Já mám furt tendenci dávat screenshot a ono to neskrinshotuje. Chudá králíček. It's ever so dark in here. Well, it isn't so bad, I suppose. There is plenty of honey. Kde tam bylo spousta medu, tak se tím asi zarusí, to je stačit hlavu do medu. Tam si je rozdělí. Tak, Mithril Shard, takže jsme zvládli králíčka a ono tady toho bude ještě víc podle mě. Tady to už jsme dělali, maybe later. Tady to už jsme dělali určitě, tamhle mám nějaký save, tady bude ostriček asi. A tady mám furt spoustu prázdných, maybe later. Spoustu prázdných stránek. Teďka to ukládám, protože jsme to mnoha protáhli mnohem víc, než by to bylo zdrávo a než jsem vůbec chtěla. Šup. A opustíme, jak se to říká v češtině? Sto akrový les? To tomu říká i v češtině? Sto akrový les? To je nějaký divný. Každopádně vám pro dnešek poděkuji za sledování. Vím, že to byl takový hodně výplňový díl, ale i takový musí být. A příště, nevím, začneme asi ještě tou jednou věcí tam u stromu Mrvítka Půl, nevím, jaký to přesně byl. Já tady to vlastně, tady to spodní možná, jestli tam bude jáček. A pak se přesuneme zpátky do světa. Vyrazíme asi do Hello Page. Tak jo, mějte se fajn a zatím.